Mikrofon. Máme tam nějaký problém, že už někdo píše, nic nevidí? Tak je to. Tak jo. Tak jo, tak já doufám, že jsme tady tak nějak všichni. Já to zahájím jenom s nějakými organizačníma věcma. Určitě chceme, aby to byla živá diskuze, takže pište dotazy, co vás napadne. Pište to všechno do toho chatu, aby jsme se tady nepřekřikovali. Všichni si vypněte mikrofony, kamery. A poprosím, jestli někdo teďka v tuhle chvíli už nevidí tu prezentaci, kterou byste už měli vidět, tak nám to pište taky do toho chatu, jo? Ale měli byste tam vidět prezentaci, která je nazvaná Základy silově kondiční přípravy s fotkou. Co? Zkusíme se teda na to ještě mrknout, ale nevidím prezentaci. Tady. Tak případně teďka, jestli už to je lepší nebo lepší, jestli už to teda vidíte, jak už zase už by to mělo být vidět, tak doufám, že už s tím nikdo nemá problém a budeme moct začít. Bývá problém asi v tom, když se později někdo připojí. Vypadá to, že jakmile někdo se připojí po tom, co my jsme připojili tu konverzaci, tak to nevidí. Takže když by někdo byl nově, tak my to tady musíme překliknout a znovu si připojit tu prezentaci. Jinak zahájím to, je to první webinář našeho klubu, takže podle toho asi k tomu přistupujme. Náš úmysl je takový, že jsme chtěli hlavně těhle těma vědomostma postihnout naše hráče, trenéry a jejich rodiče s tím, že jsme ten webinář nabídli našim partnerským klubům do Florbalové akademie a do Orky, tak doufám, že to využili a bude to samozřejmě dneska hodně o Radkovi, protože v tom je on specialista. Přizvali jsme do tohoto webináře Milana Tomašíka, Patrika Suchánka a Honzu Natova, takže během toho můžete klást dotazy i na ně, zase do toho chatu, nebo případně na mě, nebo na Radka, takže se nebojte, hned se ptejte, plus jsme do toho pozvali tyhle ty tři lidi, ať je to pestřejší. Jo? Takže za mě můžeme začít. Organizačně jsem to řekl, vypnul kamery, mikrofony. Hosty jsem vyjmenoval a doufám, že nás to bude bavit a že se dozvíme něco nového, co nám pomůže. Ještě naposled restart, tady vždycky máme informaci, že to někomu naskočí, takže doufám, že už to tentokrát naskočí všem a opravdu už začneme.
Tak půjdeme na to, podíváme se na základy silově kondiční přípravy. Pro někoho to můžou být základy, pro někoho to naopak základy být nemusí. Jde o to, že tu je různorodý to publikum, takže máme tu jak od nějakých dorostenců, možná talentovaných starších žáků. Taky tu máme nějaký zkušenější trenéry, možná nějaký rodiče, takže zase tak se na tu prezentaci dívat, případně se doptat a čím víc z toho z nás vytáhnete, tak tím víc máte možnost se toho samozřejmě dozvědět. Ještě jednou poprosím o vypnutí těch mikrofonů a kamer. Já se omlouvám, že ruším, ale podle mě máte vypnutý zvuk. Se neomlouvej, že rušíš. Byl docela dobrý point. A taky teda není vidět žádná prezentace, není vám vidět ta prezentace. Super, super, tak ještě jednou to zkusíme restartovat. Teď vidíme vás dva. To je málo zatím. Tak poprosím o ještě tvoji zpětnou vazbu, jestli teďka už vidíš prezentaci. Nevidím. Tak. To bude ještě zajímavý. Já ji vidím. Víte, já taky vidím. Taky vidím. Tak, teď, trošku problém, jak s tím naložit teda. Tak jestli si jediná, kdo ji nevidí, tak je to v pohodě. Já ji taky nevidím. Tež nevidím. Já ji vidím. Tak co s tím? Já ji taky nevidím. A já ji vidím. Já jsem měl ten problém, že když jsem si otevřel tenhle webinář na webovém prohlížeči, tak jsem to neviděl, ale musel jsem si to potom stáhnout a teď už to vidím. Aplikaci myslíš? Ano. No tak možná ty, co to nevidějí, tak je to docela rychlý, ta aplikace si to stáhnout, tak to zkuste, protože to bychom to asi jako nevyřešili. Je tam odkaz hnedka, když se otevře ten webinář, tak si myslím, že tam je odkaz na to stažení té aplikace. A ještě se ptáme takhle, jestli tu je někdo, kdo to má puštěný v té aplikaci a přesto to nevidí. Ano, mám aplikaci, nevidím, ale předtím jsem to viděl. Já to mám také v aplikaci a nevidím to. Já to samé. Radku, my jsme to na univerzitě řešili, vyzkoušej našerovat jenom plochu, nikoli v tu prezentaci jako takovou. Že někdy nahrávání té velké prezentace dělá problém při tak velkém počtu účastníků. Dobře, dobře, děkuju. Taky to tak dělám.
Tak teďka vás poprosím ještě o tu zpětnou. Jo, teď už to funguje. Ano, už to vidím. Za mě taky OK. Taky vidím. Taky to tady očuju. Vidíme. Jo, pořád stále. Stále vidíme. Super, tak děkujeme za radu. Takže teďka vidíte, jak to tam už asi běží. Poprosím ještě někoho jenom o rychlou zpětnou vazbu a začneme tedy. Vidím. Tak jo, ještě se zeptám, jestli vlastně to, co jsem na začátku říkal, tady ty dvě minuty, jestli mě bylo slyšet? Ne. Nebylo? Dobrý, tak to zopakuju. Velice rychle. První náš webinář, myslím, že Radek, dobrý člověk na tohleto téma. Náš úmysl je postihnout určitě tím tématem hlavně naši členskou základnu, naše trenéry, rodiče hráčů. Poskytli jsme tenhle webinář do Orky a do Florbalové akademie jako našim partnerským klubům, takže bychom chtěli určitě, aby všichni ty trenéři, hráči věděli, jak přemýšlíme, jak chceme pracovat a jaký benefity cítíme, že tady z této práce jsou. Do webináře jsme pozvali Honzu Natova, Milana Tomašíka a Patrika Suchánka, takže do toho chatu buď nám dvou nebo těmhle třem hráčům můžete na tohle téma nebo klidně nějaký jiný klást dotazy, aby ten webinář byl trošku pestřejší. Takže asi můžeme začít, máme trošku skluz, omlouváme se za ty potíže. Jak jsem řekl, je to první webinář, takže příště už se to opakovat nebude. Tak jo, jdem na to. Díky Peťovi, já vás zdravím. Takže jdeme na to. Tuhle prezentaci nebo vlastně tenhle webinář jsme si pojmenovali jako základy silové kondiční přípravy. Pro někoho to můžou být základy, pro někoho naopak třeba i pár novinek. Jde o to, že vlastně všude se traduje i něco jiného, něco říká třeba zahraniční literatura, něco jiného říká česká, třeba možná i něco jiného si o tom myslím já nebo Petr nebo naopak vy. Takže určitě vás i zveme, případně si pak zapnout třeba mikrofon a říct nám to, co si třeba o tom myslíte vy nebo vaše zkušenost, takže nebojte se do toho případně vstoupit a čím víc toho z nás asi jako vytáhnete, tím to pro vás třeba pro někoho z vás může být přínosnější. Takže první téma, na který bychom se podívali, nějaký silový trénink dětí. Jak jsem říkal, tak česká zahraniční literatura na to má častokrát různý pohledy, pak ještě trenéři a pak ještě do toho častokrát vstupují rodiče nebo právě sami třeba ty vaši svěřenci. Takže se podíváme na to, co o tom říká věda, my a tak dále. To se tam nemůžu, protože uvidíme to zmenší tu prezentaci. Jasně. Takže tady vidíte, jak se na to dívá Americká akademie pediatrů, že doporučuje silový trénink od věku 6-8 let. To většina z vás si možná nedokáže představit, nebo určitě jste se v tomhle věku s tím sami osobně nesetkali. A z mé zkušenosti se to častokrát vlastně silový trénink nějakých dětí i obecně v těch klubech třeba v nějakých i zakazuje a odepírá vlastně těm dětem, ačkoliv to pro ně je dost přínosný. Sami si můžete přečíst. Vlastně pro co všechno je to příznivý, jak pro nějaký jejich motorický učení, tak samozřejmě to dává smysl, že to je hlavně přínosný pro jejich výkon, pro zdravý vývoj a hustotu kostí. A naopak se zase můžete podívat i vlastně na nějaký ten mýtus, na poškození růstu a tak dále, tak je to už hodněkrát a hodně studiema vyvrácený, že opravdu to není na škodu. Samozřejmě všechno je o nějakým správným dávkování, správný regresy, progresy a všechno to zase brát s rozumem a nedržet se nějakých jasně daných notiček třeba z nějaký literatury nebo z knížek. Vždycky u toho určitě zapojit tu hlavu. Jestli tomu má něco, Peťa? Nemám. Tady vidíte například, pak bývá často strach z nějakého přetížení, takže rodiče nebo i ty děti vlastně můžou mít třeba například strach z nějaký činky nebo něčeho takového, ale pak vlastně, když se podíváte tady na nějaký tvrdý data,
co způsobuje například běhání, chůze nebo skákání, jaký tam vlastně nastává to přetížení toho dětského těla, tak vidíte, že je mnohonásobně větší, než například, kdybych těm dětem dal do ruky nějaký medicimbal nebo i tu činku například 10-kilovou, 20-kilovou. Samozřejmě záleží zase, o jakém věku toho dítěte se bavíte a jak je na to připravený. Takže vždycky to je jenom hlavně o tomhle pohledu, jak je na to připravený, jestli je schopný zvládat ty vaše pokyny a jestli vlastně už dokáže to svoje tělo vnímat v tom prostoru. Že tohle jsou nějaký ty faktory, na který byste se měli nejvíc zaměřit a zase neřešit to, že někdo říká, že v 10 letech... Promiň, Ráďo, není ti vidět prezentace jenom. Tak to bohužel s tím nic neuděláme. Přesně. Má s tím ještě někdo problém? Já taky nevidím. Já taky nevidím. Ostatně nevidíme. Vidíme vás dva jenom. Asi hodně začarovaný kruh, koukáme. Hmm. Já jsem ji neviděl ani v té aplikaci. Tak já nevím. Já jsem taky v aplikaci a nevidím. Taky v apce. Teď je vidět. Momentálně vidím. Vidím. Bohužel. Zajímavý, úplně v tom nemáme teda nějaký systém, kdy to vidět je a kdy není. Vždycky se asi najde někdo, kdo to nevidí, tak tím se omlouváme, ale asi už to úplně není v našich silách to vyřešit úplně. Budeme se snažit tu prezentaci popsat slovy co nejlíp, aby prostě jste z toho měli užitek, když to nevidíte asi. A párkrát z toho teda, když tak vylítnu a nahodím to tam schválně zase, aby se to dalo když tak doprohlídnout. Myslím, že to pak bude i natočený, takže případně se zase budete moct pak proklikat i ty informace, co tady říkám, tím zpětně, když vás to bude natolik zajímat. A takže dohromady si myslím, že si o tom uděláte nějaký přehled o těch informacích a pak samozřejmě k tomu dostanete asi nějaký ty záběry. Takže doufám, že to takhle společně zvládneme a bude vám to ku prospěchu. Že tady doufám, že už zase máme víc těch lidí, co to vidí a mít těch, co to nevidí. A mít těch, co to nevidí a zároveň mě dobře slyší. Takže tady jsem mluvil o nějakém tom strachu z přetížení. Tamhle dole máte tu tabulku, tak tam máte zase to přetížení, kolikrát tam nastává to přetížení jejich násobku těla. Takže tam vidíte, že ve srovnání s tím, že někomu dáte 10-kilovou činku, když to dítě třeba váží 30-40 kilo, není problém, protože když někde pak skáče nebo běhá, nebo se skakuje se stromu, nebo je na tělocviku, prostě plní nějaký standardní gymnastický úkoly od učitele tělesné výchovy, tak to přetížení prostě je mnohonásobně větší a ta 10-kilová činka jim vlastně nemá vůbec šanci nějak ublížit prostě, když samozřejmě je to zase pod nějakým dozorem a už to dítě nebo ten váš svěřenec má nějaký rozum. Já tady si můžu tady do toho vstoupit jenom, já si myslím, že tohle je hrozně důležitý téma, jako hlavně teda pro ty trenéry nebo pro ty rodiče, protože my tady z toho florbalu samozřejmě na ty děti koukáme a vidíme, že prostě oni se rozběhnou těch 20 metrů, teď tam přijde ta brzda, teď si tady asi spočítají to přetížení jako na ty nohy, na ty klouby. A když prostě ty děti nebo ty starší hráči, klidně kolem těch 15-16, na to nejsou prostě silově připravený, tak vzniká jako mnohem víc škody, než právě při tom technicky zvládnutým cvičení, což podle mě jako úplně klíč jako ke všemu tomu pochopení, o čem to je ten přenos vlastně do toho našeho sportu. Jo, prostě nejen o tom, že je tam přijde ta brzda z té vlastně maximální rychlosti, ale kolikrát tam přijde ještě nějaký souboj, tlak na záda a prostě ty přetížení jsou obrovský a ty hráči, kteří jsou na to stylově připravení, tak prostě méně riskujou, jsou rychlejší a to je vlastně jako pro mě hrozně důležitý vědět a důležitý si myslím pro ty trenéry, kteří připravují ty děti a vlastně chtějí po nich, aby tady někde třeba skákali ze švédský bedny a prostě aby si potom přepočítali, kolik prostě do těch kloubů těm dětem to přetížení dávají. No. Tak přesně tak, to se standardně děje, nějaký sprinty, to je úplně jako standardní samozřejmě, pak nějaká pliometrie, což jsou nějaký odrazový cvičení, zjednodušeně řečeno takhle pro někoho, kde dochází k nějakému natažení a zkrácení té šlachy a tam to bývá prostě to přitížení mnohonásobně větší a pak vlastně je fakt jako takový halo, když třeba i rodiče, když fakt těm dětem dáte nějakou činku a nemusí to být opravdu činka, může to být nějaký úpolový cvičení ve dvojici a tak dále, takže nějaký přetahování proti děti a už tohle všechno i tou formou těch her je to pro ně prostě posilování a je potřeba to tam určitě vkládat, protože
ten jejich vlastně standardní sportovní život, nebo spíš jako pohyb v životě, už není to, co bývalo, na tom se určitě shodneme. A takže my to musíme pak suplovat a tohle tam určitě do toho tréninkového procesu patří. A vlastně už od toho brzkého věku, opravdu od nějakých těch 6 let a třeba dejme tomu vejš, jde o to prostě, aby to dítě bylo mentálně schopné vnímat ty vaše pokyny. A v tom případě pak už vlastně na základě toho, že třeba ten trenér nebo i vy, že pomáháte někde v klubu a tak dále, jste dostatečně vzdělaný, tak fakt není šance mu v podstatě ublížit, naopak mu můžete jenom pomáhat. A pak už jde o to zase to individualizovat. Máte vlastně nějakou standardní tabulku, což je biologický vývoj motorických schopností. Tam máte vlastně, jak máte ten takový ten grafík, tak tam vidíte vlastně, v jakém věku se nejvíc vyvíjí a tak dále a co v tom věku stimulovat. Ale zase celý je to o tom, že vždycky najdete někoho, kdo je třeba trošku napřed nebo trošku pozadu a proto vlastně se nedá řídit těma jasnýma tabulkama, těma věkovýma předpokladama, že v tomhle věku tohle a v tomhle věku tohle, protože jednoho budete brzdit a druhej zase potřebuje prostě přesně čas, takže je to fakt o tom i jako selským rozumu a vnímat to a zeptat se Honzíka, jestli mu to přijde těžký a když on u toho vypadá dobře a mě řekne, že pokejve ramenama, když jsem mu dal 20-kilovou činku a udělal pár dřepů a řekl, že mu to nevadí nebo že to je v pohodě, tak mu můžu případně dát víc a nebo do budoucna s tím pracovat s nějakou tou progresí a nebojím se ho zatížit víc, protože vidím, že je na to geneticky vybavený, že je třeba ze sportovní rodiny a tak dále. Tady vidíte zase takovou tabulku, omlouvám si, to ze zahraničních zdrojů, ale je to vlastně jako dobře citovaný, takže případně, když si to tam pak zadáte, tak určitě najdete zase hodně informací, kdyby to zase někoho trošku pohltilo nebo se o to víc zajímal, tak to zase vyplývá, že vlastně je úplně ta první věc, která vás zajímá v podstatě úplně v každém věku, abyste mohli rozvíjet jakoukoliv dovednost, ať už to je střelba, sprint, změna směru, nebo dejme tomu, kdyby tady byl někdo z jiného sportu, tak nějaká další činnost, jako jsou nějaký výskoky a tak dále, tak prostě vždycky to primární všechno musí vycházet z té síly. Samozřejmě existuje víc druhů síly, ale tím už se úplně zabývat nebudem. Ale takže prostě vždycky musíte mít toho jedince dostatečně silného, aby mohl dál rozvíjet ty ostatní schopnosti, v kterých potřebuje být dobrý, protože i prostě na tu střelbu a na tom tréninku, a když přijde na trénink a bude tady chtít 50krát nebo 100krát nebo ještě víckrát vystřelit, tak samozřejmě potřebuje mít nějakou určitou stabilitu a sílu v těch kloubech, střed těla a tak dále, aby si v tom zase pak dlouhodobě nepřetěžoval a nevedlo to k nějakému zranění a přetížení. Já tady si do toho můžu jenom vstoupit s takovým příkladem jako tady z toho našeho sportu. Vlastně co se stane, když ty děti anebo i ty prostě starší hráči mají třeba ten spodek těla, ty nohy slabý, tak vlastně se stane to, že vlastně v tom florbalovém postoji, který je vždycky snížený, vždycky jakoby pokrčený nohy, z toho se dá akcelerovat, tak vlastně se stane to, že se tomu začnou ohýbat, jo, prostě, protože už chci mít jen natažený, chtějí si to udělat jednodušší, tak si radši ohnou k tomu míčku, ohnou se k tomu souboji, samozřejmě ztrácí stabilitu, zdravotně prostě, když tohle to budete dělat dlouhodobě, tak prostě budete mít ve 20 hrb na zádech. Takže vlastně, když my budeme jako si říkat už jako od elevů, od mladších žáků, že to vlastně jako čekáme na nějakou chvíli, tak vlastně jim ten návyk uděláme a oni si přestanou do toho souboje nebo do té střelby jakoby trošku klekat, ale začnou si tam ohýbat a pak už se to hrozně těžko odstraňuje, což by nám tady asi potvrdilo spoustu hráčů, i třeba tady odsud, tady z juniorky. Pak máte určitě nějaký ty senzitivní období, což jsou období, které jsou co nejvíc vlastně vhodné pro rozvíjení těch určitých věcí. Takže je dobré je nezanedbat, zase vědět o nich, ale potřeba zase u toho respektovat tu individualitu. Může se vám stát, že vlastně nějakou tuhle tu dovednost budete chtít rozvíjet v nějakým pozdějším věku a vlastně si nějak tak uvědomíte, neměli jste třeba nějaký jasný koncept, nebo vy jste nezažili, že váš trenér měl ten jasný koncept v tom rozvoji a pak ono vlastně už se to všechno strašně těžko dohání. Jo, je to nějaký třeba, říká se tomu zlatý věk té motoriky a opravdu pak vlastně existují studie, že jakmile už to prostě se třeba něco nenaučíte do nějakého věku,
14 let a tak dále, tak pak už to všechno je tak hrozně těžko, už se to tak strašně těžko dohání, že vlastně sám to vůbec nemusí povíst a samozřejmě to pak může být znát na tom výkonu toho sportovce, zase ať už se bavíme o jakýmkoliv sportu. A to ještě dejme tomu v pořádku, ale samozřejmě se to potom může projevit právě na přetěžování nějakých segmentů, nějaký vadě v jejich pohybu, v nějakém přetězení a může to mít ty problémy i zdravotní, takže to by byl asi ten největší problém vlastně, kdyby se vůbec jako nepřemýšlelo zase nad těma senzitivníma obdobíma a všechno, každý si to rozvíjel podle toho, jak se mu zachce a že mu se líbí, když ty hráči umějí třeba střílet, tak je to bude učit teďka a naopak za pár let prostě, že si myslí, že potřebuje důraz na tuhle kvalitu. Takže i tohle má zase nějaké svoje pravidla a nějak rámcové je dobrý se jich držet a nebrat to úplně na lehkou váhu. Tohle je hrozně důležitá věc, no tohle ta tabulka, co tady asi Radek má, protože jestli by ten trenér vlastně měl něco vědět, tak možná tohle je ten úplně největší základ, protože to, jestli možná nebude přesně vědět, jak jako učit střelbu, tak to si vždycky dá nějak pomoct, ale když bude ignorovat tohle, tak je dost pravděpodobný, že vlastně z toho sportovce jako nemůže jako vychovat prostě dobře. No. Takže tohle to velká důležitost. Zkusím zase jenom restartuju tu prezentaci, aby jsme to zase ještě tak nehodili případně těm, kterým to třeba vypadlo nebo to nejde. A podíváme se, jestli tam jsou nějaký dotazy zrovna, jestli jsme něco nejde. Případně se nebojte, když tak do toho vstoupit a klidně si zapnout ten mikrofon a případně chvíli počkat a přihlásit se o slovo. Máme chatu, jenom že není vidět. Takže tady jsme skončili a teďka budeme pokračovat tady vlastně základníma těma pohybovýma vzorama, což jsou nějaký právě základní pohyby, který by každý měl umět, takže určitě pak není první na pořadí by nemělo učit ty děti vlastně jako střílet a přihrávat, samozřejmě taky chcete, ale vlastně všechno tohle bude pak postupem času v jejich sportovní kariéře i obecně jako v tom životě k ničemu, když nebudou ty děti umět právě dostatečně běhat, nebudou mít stabilitu, nebudou dobře províst vlastně tyhle ty základní pohyby, z kterých se vlastně pak skládá celý ten jejich sportovní pohyb a nejen sportovní, ale i v životě. Takže je to pak může dost limitovat. Takže vidíte, že tam je nějaký dřep, výpad, tlak vlastně na horní polovině těla, tah na té horní polovině těla, nějaký ohyb, dejme tomu tah nad spodní polovinu těla, rotace a místo tam můžete mít chůzi, běh a tak dále u toho posledního. Tam každá ta literatura zase uvádí trošičku něco jiného, případně nějaké přenášení břemene a tak dále, ale tohle to vlastně by každý měl mít ve správném nějakým mechanickým zapojení v repertoáru. A pokud vlastně už zase to začne ztrácet, nebo to ztratí v tom mládí, zanedbá se to, tak potom už se to vlastně zase poměrně složitě navrací, vlastně, aby toto jako nějaké to řetězení svalů, časování a nějaká koordinace mezi svalů a zapadla tak, aby to vedlo k tomu nejlepšímu výkonu a zároveň vlastně to nespůsobilo nějaké ty zdravotní problémy, což určitě se s tím setkáváme, protože jak je florbal mladý sport, tak my jsme zažili hodně těch jako příprav, nebo vlastně hodně, celá ta naše sportovní kariéra byla vlastně, tady je tomu taková velká zběsilost a nebyl tam úplně ten řád vlastně jak od všech trenérů, takže každý to spíš dělal podle toho, jak si nejlíp myslel, ale úplně ještě nebyly moc ty dobrý zdroje a informace, jak to dělat, takže dneska už ty informace jsou, tak je dobrý s nima naložit zase tak, jak můžeme podle nejlepšího vědomí a svědomí a tyhle věci určitě zase nezanedbat. Protože jenom to doplním zase, to zdraví jako těch hráčů v té dlouhodobosti, tak vlastně to je to nejklíčovější asi věc, co prostě v tom vývoji jako je, protože když budete mít toho hráče každý 3 měsíce, 14 dní, 3 týdny někde zraněnýho, nebo budete řešit nějakou prostě bolest, tak budete začínat furt znovu, to je vlastně jako podobně jak v této době, jo. Tady prostě 14 dní trénujeme, měsíc trénujeme, pak zase nemůžeme, hnedka jakmile začneme, tak začínou přijdou zranění, protože prostě ta adaptace trvá nějakou dobu, takže jako to zdraví, když budete mít prostě 15 let zdravého sportovce, tak jako dost pravděpodobný, že jako dost lidí předběhne jenom tímhletou vlastností, že prostě se mu ty problémy vyhýbá, no. Takže kolikrát se řeší, jako aby to cvičení bylo co nejefektivnější, aby každá minuta tréninku byla využitá, jestli trénovat to nebo ono,
A ve finále zjistíte, když se podíváte zpětně třeba jako na docházku hráčů, že vám každý 2 měsíce na 14 dní z toho vypadnou s nějakým problémem. Jo. Takže to bude asi možná větší problém, než jestli jste tyhle 2 minuty dělali tu nebo onu jako nějakou taktickou nebo střeleckou věc. Jo. Takže tohle si myslím, že je extrémně důležitý. Obecně mezi všema asi jako silově kondičníma trenérama, s těma dobrýma, kam snad patřím, tak vlastně jako takový jedno z těch základních pravidel je, že mě by určitě tady Petr nepochválil, když bych mu dal 8 nadupaných frajerů, ale zároveň bych mu jich 8 na tréninkách a tak dále někde zranil. Takže on radši bude mít, dejme tomu, 15 malinko horších frajerů třeba, který prostě jsou schopní odjezdit ty zápasy, ty tréninky, než kdybych mu jich prostě dával málo a pořád jsme měli prostě půlku týmu někde na Marce. Takže tohle je jako jedno z pravidel jako každého silově kondičního trenéra nebo těch, který mají trošku rozum a i třeba dávají to ego svoje trošku stranou, protože samozřejmě mě baví koukat na ty nejvíc výkonný svěřence, ale potřebuji prostě ty kluky všechny co zdraví a vlastně to je potom ta největší priorita, protože prostě bez nich se to hrát nedá, takže těch lidí je potřeba dost a zdravých. Přesně tak, nepochválil bych ho. Tady pak vidíte samozřejmě nějaký jednoduchý návod, zase kdyby se nad tím ještě někdo zamýšlel, takže máte samozřejmě rozdělené ty pohyby na horní polovinu těla, dolní polovinu těla, samozřejmě máte i nějaké komplexní pohyby, ale jde o to vlastně, co všechno můžete dělat, takže to jsou jenom tlak máte buď vlastně nad hlavu nebo před sebe, tak to samý, zase můžete tahat věci jenom ze zhora nebo před sebe samozřejmě z různých úhlů, ale netaháte úplně něco jako někde spoza zad a tak dále, takže to jsou pohyby, z kterých vlastně pracujete, který potřebujete, aby zase jak už ty děti, tak potom jako všechny ty kategorie uměly a vlastně všechny ten pohyb se skládá jenom z těch jednoduchých věcí, buď teda zase pracujete na jedné noze nebo na dvou nohou, a pak máte vlastně nějaký věci na střed, takže zase tam jsou nějaký druhy sporu, takže jestli to nedočte, nějaká rotace, antirotace a zase od nějaký regrese to začínat těma jednoduchýma věcma až potom směřovat k těm složitým. Občas prostě každý chce dělat zase tu nejlepší věc, nebo v vozovkách tu nejlepší věc, taková věc neexistuje, ale a tu nejsložitější nebo tu, co nejlíp vypadá, je to hrozně zajímavý, ale vlastně potom to ten užitek tam moc není a je potřeba začínat prostě od toho základu, protože jenom prostě od těch základů se dá pak stavět ta pyramida co největší. Je, takže prostě určitě nedoporučuju, nebo nikdo asi zase, kdo má rozum, nedoporučuje něco přeskakovat, vynechávat a myslet si, že to třeba jako není potřeba vlastně nějak z těchto věcí. Vždycky ten trénink mít složený komplexně, co největší základy a pak může být zase co nejlepší sportovec z té jednotlivé věci v té specifické. Já jenom tady doplním, že vlastně my tady trošku teďka vystupujeme, jakože každý fotbalový tým nebo klub má kondičního trenéra, což tak určitě nebude. Takže vlastně jako kolikrát tyhle ty věci padají na toho fotbalového trenéra nebo prostě nějakého koli a musí o tom i on přemýšlet a je to hrozně složitý, protože prostě když chcete hrát florbal a chcete prostě přemýšlet, kdo s kým má hrát, ale vlastně když na tohle to zapomenete, že to je vlastně taky vaše úloha, tak prostě budete mít zraněný hráče a žádný lani neposkládáte. No. Takže složitý téma, ale prostě je potřeba se mu věnovat. Tady zase máte vlastně nějaký, tak co říká se mu, nějaký základní didaktický pokyny, vlastně čím byste se měli při tom, nebo vy sami, když přemýšlíte nad svým pohybem, nebo zase pokud máte nějaký svěřence, tak nad čím se zamýšlet, tak prostě zase základ je umět v úzovkách pevně stát rovně. Máte jedince, který špatně stojí na jedné noze a pak po nich chcete sprinty, nějakou obratnost, u toho víst míček a tak dále, koukat se kolem, když vlastně ty lidi třeba, nebo ty, zase ty sportovci neumějí stát na jedné noze, jo, zase když to trošku přeháním. Takže na to si dát pozor a pak tam zase máte hodně sportovců, kteří jsou dostatečně rychlí, ale pak vidíte přesně, jak brzdějí, když jsme tady testovali mládež, nebo vlastně zpomalují, nebo když už se rozběhnou do nějaké větší rychlosti a máte vlastně strach, když fakt už to jako smrdí, nebo vidíte, že ten běh není hezký, že to smrdí nějakým zraněním a častokrát je to potom prostě, že nejsou dostatečně silný, takže zase nejdřív potřebujete mít, říká se, dobrý brzdy a až potom vlastně můžete zase ladit ten motor, protože nemůžete mít motor z Ferrari a brzdy z Trabanta, to prostě nejde dohromady, takže takhle nad tím přemýšlet. Takže zase pro mě učit ty sportovce vlastně jako brzdit a až potom jako zrychlovat, jinak zase někde může stát ta chyba a ty zranění občas bývají fatální kvartu té mládeže. Pak zase jednoduchý pohyb před nějakým složitějším pohybem, základní před specifickým, co například znamená tamhle nějaký odhod
té paní, kdo vidí tu prezentaci medicimbalu, takže nějaká rotace je základní předtím, než ho s ním budu do detailu drillovat střelbu, když on vlastně se pořádně neumí postavit a neumí to svoje tělo nastavit do té rotace, nebo není třeba dostatečně mobilní, aby tu rotaci provedl. Takže zase základní před specifickým pohybem a zase v začátku všechno vlastně dělat nějak pomalu, koordinovaně, rozumně a ne hned všechno dělat rychle, takže zase pomalej pohyby před rychlým. Takže takhle se nad tím zamyslet a vlastně, když asi si to přečtete nebo potom se na to podíváte, tak vám to asi všechno dá smysl a tak nějak si to asi v té vaší hlavě sedne. Takže vidíte, že dole pak je na fotce třeba nějaký koordinační jednoduchý cvičení, nějaký skipping, pak tam je třeba nějaká silová průprava na sprint a nahoře vidíte, že teprve může ten hráč běžet pořádně s tou hokejkou, krýcí míček a ještě třeba sledovat to prostředí kolem. Takže zase vlastně rozfázovat si to a takhle se na to koukat. Pěkně. Jo, je hrozně těžký jako chtít prostě vést míček ve sprintu, když vlastně jako ten sprint mě zaměstnává ten mozek natolik, že nestíhám vlastně vnímat nic jiného. No. Takže když ten florbal hraju a chci mít prostě ten přehled o té hře, tak vlastně to, že sprintu bych skoro neměl vnímat a měl bych vnímat to, co se děje kolem mě a nikdy bych neměl vnímat ani to, že vedu ten balón. Takže to je takový asi úplně top, jak by to mělo vypadat. Já jenom ještě bych poprosil, protože pokud vím, tak tady máme nějaký další trenéry, takže pokud by třeba do toho chtěli vnést nějakou svoji myšlenku nebo nějaký pár slov do diskuze nebo nějakou zkušenost, tak určitě klidně zapnou mikrofon a přihlásit se o slovo a myslím, že tím třeba můžete dost i pomoct ostatním, protože například tu informaci zvládnete předat třeba trošku lepším přirovnáním nebo jiným pohledem a zase nás to pochopí víc. Jasně, nebo se neprostě nehlašte a prostě do toho jenom teďka vstupte. Tady pak vlastně máte obecně zase jenom klasický definice, vlastně co se tam řeší, takže není potřeba asi rozebírat, případně si to pak můžete dostudovat. Teď, co jsou trenéři, tak samozřejmě to vědí, ale vlastně tohle jsou věci, které nějak jako silový kondiční trenér nebo se obecně řeší v tom pohybu, takže je to nějaká rychlost, síla, vytrvalost, koordinace, a uvádí se někde i ta pohyblivost, takže tohle jsou věci, na kterými vy se musíte zase zamýšlet a není dobrý vlastně jednu z těch věcí vynechávat nebo myslet si, že vlastně není nějak podstatná a že to nahradíte těma ostatníma věcma, protože vlastně pak v tom pohybu, v těch týmových, obecně ve všech těch týmových sportech potřebujete vlastně ve všem být na hodně slušný úrovni, aby dohromady ten váš výkon a zase i potom vlastně to zdraví bylo stabilní a kvalitní. Tady máme zase takový grafík v rychlosti, dovysvětlím. Zjednodušeně si představte, že vlastně velikost toho kolečka, nebo ještě takhle uvedu, je to tamhle od doktora Johna Rossina, to je silový kondiční trenér. A obecně vlastně takhle to funguje v tom sportu, jak jsem říkal, postupně od základu. Ta velikost toho kolečka, když se na něj podíváte, tak určuje tu vlastně možnost toho, jak ten váš výkon bude dobrý. Takže čím větší to kolečko, což je to vpravo, tak tím ten váš výkon může být lepší. Takže si představte, že to je lepší sportovec, výkonnější. Kdyby tomu ve florbale, tak je to prostě ten, co je nejrychlejší, je výborný třeba v Kanadě a tak dále. Není často zraněný nebo prostě třeba vůbec. A zase pak máte teda toho vlevo a ten samozřejmě v nějakých těch věcech třeba může mít díru nebo může být v něčem horší. A když se vlastně na to podíváte, tak tam vidíte nějaký to spektrum toho, jak ten hráč je trénovaný, takže to dominantní, co máte vlastně v tom pravém kolečku u toho lepšího sportovce, který bude obecně odolnější, je vlastně full body strength, tak to znamená síla celého těla, obecně ta jeho připravenost a zase jde o to, že vlastně byl připravený ten sportovec, ten jedinec, to dítě od těch úplných základů a na těch, až se stavilo a vlastně až to skončí to, tak ten jeho sportovně specifický okruh, to jeho kolečko, o to může být lepší, protože on jeho nelimituje jeho brzda, jeho nelimituje jeho sprint, jeho koordinace, jeho 3 dny po zápase nic nebolí, dejme tomu a tak dále. Že prostě to je ideálně připravený sportovec, pak to může být opačně a tam máte třeba někoho, nebo může takhle to může dopadnout v klubu, kde třeba tam vlastně toho silově kondičního trenéra neměli nebo nebyl třeba kvalitní, tak prostě furt drtili ty specifické věci, jako je například
ta střelba, ty nahrávky, nějaká taktika a tak dále, ale opomínalo se tam to celkový připravení toho těla, to starání se samo o sebe. Myslíš k tomu něco má Peťa? Ne, myslím si, že to popsal správně. Myslím, že tohle tomu kolečkům stejně nikdo nerozumí, takže jdem dál. Tak vlastně že doufám, že jsem to popsal a ne, že to takhle smysl dává, že případně se, když pak budete mít klid se na to podívat, takže tomu porozumíte. Když pak samozřejmě budete mít nějaký dotaz, když se budete chtít doptat, tak zase tu možnost máte, buď teď, nebo případně potom nějak. Pak tu máme vlastně takový, jsem to skládal i z nějakých, dá se říct, mýtů, protože častokrát se ke mně zase dostane, že my tady třeba v Boleslavi moc posilujeme nebo něco takového a že zvedáme činky a vlastně, že se to dá dělat dost jinak a říká se tomu třeba funkční trénink, což znamená pak, my, nebo ty sportovci si to taky představují, že to vlastně je třeba lepší, než zvedat nějakou tu činku. Samozřejmě neznamená to, že činka je nejlepší na všechno, ale ne, zase samozřejmě to neznamená, nebo určitě to tak není, že například TRXO je nejlepší druh cvičení úplně na všechno. Vlastně v tomhle hraje největší roli marketing a my se podíváme jenom proč a co všechno se tam musí řešit, co teda funkční trénink je a co funkční trénink není a nakolik to je vlastně třeba prací toho silově kondičního trenéra. Takže úplně primárně jde o to se podívat na to, že ten funkční trénink právě, jak jsem říkal, netvoří ty pomůcky, takže vlastně většina z těch pomůcek, který jsem tam ten slide předtím zobrazoval, můžou k něčemu být dobrý, můžou být ku prospěchu v nějaké části té silově kondiční přípravy, ať už by šlo třeba o mládež, tak postupem času dál, až třeba k dospělým, ale určitě to není, že ta pomůcka je funkční, že bude funkční pro někoho, kdo je manažer, kdo je trenér, kdo je florbalista, kdo hází oštěpem a tak dále, takže jakhle se na to jde podívat, pak vlastně standardně vidíte, že všichni cvičejí na té funkční pomůcce úplně to samé a pro všechny je to funkční, takže takhle to úplně nefunguje. Pokud zase vidíte ten slide, tak si to samozřejmě můžete přečíst. Takže, a jak jsem říkal, je to hlavně vlastně nějaký marketingový pokus o prosazení vždycky nějaký takovýhle pomůcky, ať už to bude TRX, BOSU, kladivo, lana, trampolínky a tak dále. Teďka, nevím, jestli ještě napadá, pojďme nějaká pale pomůcka, která vždycky vylítne nahoru a pak... Ta maska tam byla zajímavá, no, jakože ještě si to stížím, jako to cvičení, tu masku. Já zase ještě jenom restartuju tu prezentaci, takže abyste byli v obraze, případně viděli ty fotky. Pak tu mám informaci, že někdo viděl ještě ty kruhy, teďka zase jsem se to pokusil restartovat, tak snad to zase všem nebo většině naskočí. To jsou taky ty dva kruhy, o kterých jsem mluvil, obecní versus specifický. A tady jsou ty obrázky, vlastně ty slidy k tomu funkčnímu tréninku. Takže takhle si prostě vlastně třeba i veřejnost a i některých možná trenéři, kteří nejsou dostatečně vzdělaní, představují ten pojem funkční trénink a snaží se třeba pak vlastně, protože je to baví víc, tak to prosazovat, ale vlastně nemělo by to být o prosazování toho, co vás baví víc, ale o to, co zase je lepší pro toho svěřence, pro toho sportovce. Takže tamhle vidíte, že to například podle Marka Ripetou, což je dlouholetý silový trenér, myslím, že mnoha týmů v nějak NHL, NFL, NBA a tak dále, takže z toho západního světa má velkou praxi, napsal plno knížek, tak tam přesně píše, že to je hrozně závislý na tom kontextu a jak jsem říkal, tak není pro všechny sportovce různého odvětví ten specifický trénink stejný, ani ta pomůcka, ale potřeba vlastně dělat všechny ty věci. Tady vidíte pak nějaké cvičení, třeba, které například provádějí hokejisti z NHL už na té elitní úrovni a přesně tam patří jak nějaká ta činka, tak třeba například skoky nebo pliometrie. Tady například jenom vidět zase, když jsme se bavili předtím o silovém tréninku, zkusím spustit video, uvidíme, jestli se rozběhne. To je Jack Eichel a tady na tom videu mu je 16 let a v těch rukách má 140-kilovou činku. Takže jenom pro přehled, jak ten sportovec musí být připravený třeba pro to, aby jednou hrál NHL. A
A takže vidíte, že tu sílu už v těch 16 letech má prostě strašnou. A je to o tom, že prostě začal už ve věku nějakých třeba právě 6-8 let a už ty rodiče ho třeba připravovali obecně na všechny sporty od základu. A vlastně tuhle tu dovednost, kterou tam předvádí, pokud jste to viděli, jak je to nějaké přemístění s činkou, tak jsem trošku ztratil niť, tak že ho provádí od těch základů, tak ho to vlastně připravuje na většinu nějakých týmových sportů, nebo obecně je to prostě výborná atletická dovednost, nějaká silová výbušnost. Takže jenom zase, abyste měli přehled, jak může být připravený kluk v 16 letech na nějakou jeho sportovní kariéru. A my bychom se mu třeba báli do 13 dát činku, takže tohle úplně není záležitost dvou, tří let tréninku třeba. A určitě je potřeba říct, že ten florbal, stejně jako všichni kolektivní sporty, se jako extrémně zrychlujou a všichni tak jako hledáme ty cesty, jak to hráč líp připravovat. A určitě tady v tom florbale, možná v Čechách celkově, máme v tomhle tom jako velký manko, si myslím, oproti světu, který už si myslím, že takhle trénuje delší dobu. A myslím, že to je i z jeden důvodů, proč vlastně třeba i teďka český hokejisti, který už nějakou dobu zastavili, asi už jako trénujou, tak trochu ty ostatní země jako Švédsko, Amerika, Kanada, trošku jako v tomhle tom honíme, no, že ten trénink tam už dlouhodobě je jiný, což myslím, že teďka možná bude dobrý příležitost dát slovo Milanu Tomašíkovi, který vlastně, doufám, že není někde v kuchyni odběhlý a může se nám do toho připojit. No, tak Milan Tomašík evidentně tady není. Jsem tady, ano. Díky, Milane. Jenom jestli nám třeba přiblížíš vlastně, už je to nějakých 10 let, když jsi přicházel do Švédska, tak jestli už ten silový trénink tam měl nějakou jakoby vlastně úlohu v tom vašem tréninku. Já nevím, spíš, jestli bys to třeba porovnal s tím českým prostředím, když jsi odcházel odsud třeba. Přesně tak, co jsi znal z toho, když tam přišel, nebo... Tak samozřejmě to můžu porovnat v té době, když jsem odcházel do toho Švédska v roce 2010-11, tuším, tak do posilovny jsem chodil vlastně taky dvakrát týdně, ale dělal jsem tam spíše takové věci, většinou jsem tam chodil v cuklích a prostě udělal jsem si břicho a pár cviků třeba na vršek, dělal jsem tam nějaký dřep, ale nicméně jak jsem přijel do toho Švédska, tak okamžitě nás rozřadili mezi vlastně 4 takové obdobné jako skupiny výkonnostně. A hnedka se šlo do toho a začali se dělat prostě okamžitě dřepy, mrtvé tahy a v té posilovně to byl prostě úplně jiný svět. Samozřejmě mi z začátku vysvětlili prostě, jak co asi dělá a pak už jsem třeba s klukama stíhal, ale mě tehdy bylo 22, 23 a 20 a už jsem pocítil, že i ti mladší, relativně mladší kluci prostě tou technikou a podobně na tom byli o hodně dál než já, takže už jsem v té době třeba jako doháněl. No, to je přesně to, co tady vlastně teďka říkáme, no, že v těch Čechách, já si myslím, že možná tady v Boleslavi jsme byli takový průkopníci tady vlastně v tom, teď si myslím, že už jako to není nějaká výjimka, že většina těch lepších klubů takhle bude trénovat, ale prostě ta síla, ta rychlost k tomu florbalu patří a já sám jako asi vzpomínám tady před 15 lety na zápasy se Švédama, tak to bylo prostě úplně vlastně vtipný, že jo, my jsme jako fyzicky absolutně na ně nestačili silově a ty souboje jako, my jsme vlastně jenom čekali jako kolik nám dají gólů a souboje, žádný jsme s ním ani hrát nemohli, jo, a já teď prostě zpětně, když to vidím, tak si říkám, no tak jasně, když jak jsme trénovali my, že jo, jak my jsme si tady šli zahrát a tak jako jsme si udělali pár kliků. Pak jsme přijeli rád se Švédama, který prostě trénovali teď třeba, jak tady popsal Milan, takže ten souboj se s nima hrál těžko a já doufám, že jsme na správné cestě. A myslím si, že to je celkem i vidět, že když teďka ty český týmy a nebo ty národňáky proti sobě nastoupí, tak ty zápasy vypadají dost jinak a myslím si, že třeba i teďka kluci, co byli v Dálenu, tak vlastně, kdybych si představil, že tohle ten transfer se stal před 10 lety, tak by to tam měl extrémně těžký, takhle si myslím, že to tam výborně zvládli. A i díky tomu, že prostě tady nějakých 6-7 let vlastně trénou takhle, jako tady popisujeme. A ty ještě na ty, jenom třeba zase bylo to řečený obecně, ale právě na té prostřední fotce s tím Stempos a na té čínce vlastně, kterou má kolem sebe na tom mrtvém tomu na ten trebar, má asi 250 kg pro nějaký 3 opáčka, takže vlastně je vidět zase, že není, že ten člověk, ačkoliv zvedá třeba takový váhy, určitě nemusí vypadat jako
nějaký jako Radek. Třeba jako já, to určitě není na florbal potřeba, nebo na nějaký týmový sport. A s tím se florbal hrát nedá spíš. Na nějaký rozumný úrovni nedá. A takže vidíte, že to prostě ta síla tam může být i bez toho, aniž by ho to naopak pak limitovalo dál v tom pohybu, ale zase je to o tom, že už s tím začal včas a zároveň oni vědí, proč to dělají, protože je to právě jeden z těch největších předpokladů pro to, aby jim tyhle sportovci, co mají smlouvy za prostě miliony dolarů, tak byli co nejméně zraněný. Takže tam si prostě nemůžou dovolit toho hráče třeba potrénovat nebo trénovat, že on to cítí jinak a chtěl by, aby se trénoval jinak, protože prostě bere pořádný balík a za to tu svou práci prostě musí odvíst. Takže jsou to opravdu většinou mašiny a už ten jejich výkon prostě po této stránce vypadá hodně dobře. A pak vlastně máte nějaký zase definice, kdy ten cvik vlastně jako může být funkční nebo není funkční, jak to vlastně řeší ten trenér a přesně protože by vám dal někdo expander na florbalku a vy byste se snažili střílet s tím, tak úplně ten takový cvik nepotřebujete, protože ta motorika vlastně u té střelby je tak citlivá, je to tak detailní věc, že vy potřebujete provádět v té rychlosti, v tom prostředí, například pod tím tlakem a tak dále, aby se vám to dál přenášelo do toho sportovního výkonu a ne, že budete někde třeba hymny nebo že stát na bosu a střílet s florbalkou, takže budete čekat, že by vám to mohlo zlepšit střelbu nebo by vám to k něčemu bylo prospěšný. Že tady například vidíte, že nějaký ten třeba podřep nebo dřep a výskok by mohl být pro vás prospěšný třeba při nějakém odskoku dozadu, při střelbě na basketbalový koš a tak dále. Takže to naopak může pro vás být prospěšný a ten cvik může být funkční, ale vlastně určitě na nějaká napodobování těch střeleb a snažit se dělat až přehnaně specifické pohyby, až vlastně přehnaně ty sportovní, dejme tomu florbalové pohyby, snažit se co nejvíc kopírovat. Prostě zase vlastně ten podřeb s tím výskokem, je to vlastně zase bylo to mezi těma základníma pohybama a jde o to prostě, že akorát to provede s co největší razancí, s co největším úsilím a jinak je to ten základní pohyb z těch sedmi, na který tam byla ta tabulka. Je pak nějaký další, zase kdyby se v tom chtěl někdo více rypat, tak tohle jsou nějaké informace, co pak může třeba zohlednit ten silový kondiční trenér, když už se o to chce zajímat trošku víc do hloubky a aby vlastně zvolil správně ty cviky, které mu můžou být prospěšný v tom jejich výkonu, protože může zjistit nějakou slabinu těch hráčů na základě nějakého testování a potom vlastně se snažit rozvíjet tu jejich slabinu, takže to jsou věci, které pak on může zohledňovat a jich poměrně dost. Samozřejmě nikdy přesně nemůžete nahradit ten sportovní specifický trénink a vlastně právě nic takového jako úplně do posilové nepatří a nemělo by se to tam jako moc provádět, ačkoliv se to právě pořád děje. Takže prostě snažit se v té posilovně projet ty základy, starat se o to tělo a tak dále, ale potom prostě třeba například tu střelbu, ty přihrávky a tak dále, tak to už se trénuje na tom hřišti a ne v posilovně. Tady už jsme sklouzli do trošku specifičtějšího cviku, nakolik třeba jako je přínosný, není přínosný vlastně pro ten sportovní výkon. A existuje o tom hodně mýtů, takže sám se setkávám s tím, že ještě přijde občas nějaký, třeba tady sportovec nějaký, nebo tady jedinec z nějaký kategorie, třeba starší žáků a tak dále, a tělocvikář mu řekl, že nesmí jít hluboký dřep, nebo nesmí mu jít kolena před špičku a tak dále, nebo zase ještě se z nějakého důvodu třeba právě bál dřepovat s nějakým závažím, s nějakou činkou, že se řekneme pár důvodů třeba, jak na to, proč to je prospěšný. Případně na co si dát pozor, když tam zase tomu budete mít dotazy nebo nějakou vlastní zkušenost, tak určitě můžete zase sdělit. Tak tady vidíte, že máte nějakých pár druhů dřepů, když se na to podíváte, tak vlastně v tom pravém OP obrázku vidíte nějaký čtvrteční dřep, to je ten quarter, pak tam vidíte poloviční, pak tam vidíte nějaký rovnoběžně se zemí a úplně vpravo dole vidíte co nejhlubší dřep. U všech těch dřepů vidíte chodidla na zemi a vlastně u většině, když už to jde do nějaké hloubky, vidíte, že ty kolena jdou před tu špičku. My si tam pak řekneme, jestli to je dobře nebo není dobře. Nahoře vidíte pak nějaký druhy zase dřepů, nějaký čelní dřep, zadní dřep a dřep, kde máte zase ještě low bar dřep, takže činka trošku ještě v jiné pozici. Z
standardně se pak právě řeší takhle třeba i s těma mladšíma svěřencema, který takhle přijdou, nebo některý vlastně, když k nám třeba občas takhle někdo přestoupil tak z nějakého klubu, tak prostě má třeba naučenou trošku jinou věc, takže častokrát se říká, že vlastně nesmíte třeba, nesmít to koleno u toho dřepu přes špičku, tak jenom ze selského rozumu se zkuste zamyslet, jestli máte na těle nějaký kloub, který omezujete jako v jeho pohybu, jestli prostě neotáčíte hlavou, protože tam už by to mohlo být moc, nebo by vás to mohlo bolet, anebo když něco zvedáte, tak to zvedáte jenom kousek, protože tady už se ten biceps moc zkrátil a mohl by se zkracovat nebo něco takového. Myslím si, že asi nenajdete, pokud nejste po nějakém zranění nebo něčem takovým, tak nenajdete asi nějaký kloub na vašem těle nebo nějaký pohyb, který byste si řekli, tohle dělat nebudu, mohlo by mi to ublížit. To tělo určitě není hloupý a prostě to, co nám to tělo dovoluje, vlastně tak ideální v těch rozsazích pracovat. Takže jenom takhle, když se nad tím zamyslíte, jenom tím selským rozumem. Pak další nějaká ta myšlenka je, že určitě najdete jedince, který ten dřep takhle dělají, nebo podle nějaký vývoj kineziologie třeba někdo přijde s argumentem, tak zase je to o tom, že třeba ty děti nemají stejný pákový mechanizmy, co znamená, že nemají stejnou dílku kostí jako my dospělí. Že když se to dítě vyvíjí, tak ona se mu ta stehní kost třeba zvětší jinak než ta holení a tak dále. Takže tohle to tam pak dělá v uvozovkách takovej ten čurbes v tom názoru, jestli to koleno přes tu špičku může jít nebo nemůže. Pak vidíte tamhle, co říká nějak věda, doufám, že vidíte, takže nějaký vědecký názory a vlastně to, co tady říkám, zase nejsou moje výmysly, není to žádný moje know-how, je to prostě jenom vzdělávání se z nějakých dobrých zdrojů. Takže nic z toho jsem si vlastně jako nevymyslel. Takže tady vidíte, že za mě je to určitě mýtus a vzniklo to právě starou studií, myslím, že vzniklo na Duke University v Americe. Tam vlastně přišli, že trošku víc zatížený kolení kloub, když ty kolena jdou dopředu. Což je pravda, to samozřejmě je, ale trošku tam zapomněli, že třeba až 10x je tam zvýšený ten stres na bedra právě na záda, když ty kolena naopak dopředu vlastně nepustíte. Takže ty kolena vlastně na to zvýšení stresu, třeba například při tom dřepu, určitě na to prostě uspůsobený jsou, oni to zvládnou. Pak vidíte, že například při větším ohnutí, což je ta při větší flexi v koleni, se snižuje nápor na ty vazy, takže zase existuje, někdo vám řekne, to nedělám takhle, protože v tom se ničí vazy v koleni, tak právě naopak tím zatížením se posilují, takže to jsou opravdu takový prostě tisíckrát řečená nepravda, se stane pravdou a ještě dneska se najde hodně trenérů, třeba i u sportovců, který tohle prosazují, takže na to si určitě dávat pozor. A vlastně hodně tam stoupá to zapojení vastus medialis obliquus, což je sval takový ten kapkovitý, když byste zatli stehno, tak na té vnitřní straně nad stehnem taková kapka, taková slza vlastně. Takže tam stoupá to zapojení a proč je to důležitý, protože je to vlastně jakoby sval, který je složený z těch rychlejch svalových vláken, vlastně z těch nejrychlejších, co my máme na stehni, takže nám pomáhá být rychlý, výbušný. A zároveň je velký stabilizátor toho kolene, takže je hodně podstatný společně samozřejmě s řadou dalších svalů, ale prostě je hodně podstatný. Takže když já víc ohnu to koleno, tak ho víc zatížím, víc ho posílím a on mě potom třeba podrží v těch soubojích a tak dále. Já jenom to tady trošku doplním z nějaký z mých zkušenosti. Vždycky, když sem přijde jak někdo novej, anebo prostě někdo, kdo třeba už tady je dlouho, ale prostě má s něčím problémy, tak ta souvislost, když někdo prostě neumí udělat dřep, anebo v něm extrémně slabý, tak většinou naopak prostě při tom našem sportu toho zátěž na ty kolena je prostě pak mnohem větší a většinou prostě to jsou ty lidi, kteří mívají problémy s těma kolenama. A ty, co vlastně umějí udělat pěkný dřep s patama na zemi, nikde se nekolíbají, umějí u toho držet rovný záda, to jsou většinou ty nejzdravější lidi, co se týče prostě kolen, kotníků a myslím, že to takhle jakoby určitě vnímám dlouhodobě a i já na sobě cítím, že třeba jako hodně mých problémů prostě s kolenama bylo tím, že si stehna mi byly extrémně slabý na to, co jsem potom těle vlastně na tom hřišti chtěl, no, dřív.
To právě jak ještě Peťa nakousil jenom ty kotníky, tak přesně vlastně to, co omezujete, tak jako omezujete koleno v tom pohybu, že ho vlastně nepustíte do plného rozsahu, ale to, co dál omezujete tím, že třeba nechcete pustit ty kolena přes špičku, tak omezíte právě pohyblivost kotníku. A to je třeba právě vlastně věc, která třeba mě určitě jako ukončila kariéru, nebo prostě dlouho se mi vlekly tyhle problémy a já tam tu pohyblivost už prostě od mládí neměl a nikdo to se mnou neřešil. Takže já přitěžoval ostatní segmenty a zároveň i ten kotník a to vás pak limituje v tom pohybu, že prostě nemůžete se dostat do těch pohybových rozsahů, nemůžete tak efektivně měnit, mít provést změnu směru, nemůžete mít efektivní zrychlení a tak dále a prostě časem vás to všude limituje, nehledně na to, že pak zase nějaká část na tom těle prostě se opakovaně bude přetěžovat. Takže už jenom takováhle jako drobnost prostě může být jako postupem času hodně fatální a čím dál více s tím setkávám právě jak u mládeže, tak postupem času i tady zase i u kluků, tak prostě ne všichni už mají třeba tu pohyblivost takovou, jakou by měli mít. A zároveň vlastně teďka bych možná i poprosil Honzu Natova, teď myslím, že tam nějaké problémy s kolenama byly, i to vlastně tím držením těch kolen. A třeba jaký vlastně on má názor, nebo myslím, že se prodřepoval poměrně slušný stabilitě na těch kotnících, na těch kolenou a jaký z toho má nějaký pocity, nebo aby se vám sdělil nějakou zkušenost. Tak já všechny zdravím, doufám, že mi slyšíte. Ano, slyšíme tě velmi dobře, Honzo. Tak to je fajn. Já chci říct, že tady těma tréninkama, který máme, od té doby, co začal u nás působit Radek jako kondiční trenér, tak pro mé zdraví hlavně ty kolena, kotníky, třísla a když se bavíme o tom dřepování, tak to pro mě bylo asi to nejlepší věc, která mě mohla potkat, protože já s kolenama jsem měl velký problém a tady ty fyzické tréninky v posilovně, dřepování, mrtvý tahy, hrozně mi to pomohlo a myslím si, že jsem teďka za tu dobu, co hraju florbal, asi nejlíp fyzicky připravený díky tomu, že vím, že mi dokážou ty nohy udržet a že díky tomu můžu ještě dál běhat po palubovkách. Takže dřepy opravdu velký přínos a jsem rád za to, že takovýhle tréninky máme, protože budu se opakovat díky tomu ty kolena a nohy celkově mám v pořádku. Tak jo, díky asi Honzo za to, za tvůj příspěvek. Já tady ještě to doplním takovým hezkým obrázkem, jestli ho tam ještě udržíme a jestli vy ho uvidíte. Takový srovnání ještě poukázání na to koleno před špičku. A... Samozřejmě je na ty asi ještě trošku rychlejší než ten v tom červeném, ale o co mi tady jde, že vlastně jak ta síla třeba rozhoduje nějaký momenty v tom florbale, jo, že vy, když se rozběhnete s plným sprintem, teď dostanete do běhu nahrávku, tak je velký rozdíl, jestli prostě z té rychlosti jste schopný přesně třeba to teďka tam ten na ty má udělat ten pohyb do té strany a dostanete se ještě před tu bránu anebo skončíte na zadním manťáku. A to prostě jako se slabýma nohama neuděláte, jo. Když prostě běžíte tady skoro na maximum a teď najednou se rozhodnete, že prostě chcete jít do toho brankoviště, tak tenhle ten jakoby úhel, který vy dovedete prostě v tu chvíli změnit, jako rozhodne o té vaší šance, jo. Takže tohleto zrovna Honza je v tomhletom jako asi jeden z nejlepších, ale většinou v tom jsou nejlepší ty hráči, kteří jsou prostě silní, jo. Jestli souhlasíš. Určitě, jak říkal Petě, tak tam je potřeba vlastně z té rychlosti mít pak dobrou tu brzdu a vlastně vy tu změnu směru provedete primárně nějakým přenešením těžiště a hlavně jako tou brzdou, tím odrazem a vlastně jakmile by tam v tomhletom, ještě když tam má nějaký třeba tlak na záda, nezvládnul tu stabilizaci třeba toho kolena a toho kotníku, tak to je prostě pak jasný křížák a nějaká operace třeba kolena a tak dále. Třeba i konec kariéry a častokrát to takhle může být, nehledně bez nějakého toho tlaku, vlastně toho malého kontaktu, který tady je, tak už je vlastně jako i v tom florbale už se přesně dějou ty nekontaktní zranění, že ten hráč spolu sám běží někam do rohu v nějaké rychlosti a prostě ho píchne v koleni, tak to jsou vlastně úplně jako ty nejhorší zranění a tam už to je úplně jako jasná slabost a nedá se moc úplně spekulovat o tom, co bylo tou příčinou. Tady zase jenom jsem chtěl poukázat ještě na to, jak to koleno vlastně vidíte, že jasně, když to koleno, když byste si dali nějakou přímku dolů toho kolena, tak je jasně před tou špičkou. Takže zase proč já bych mu to zakazoval dělat někde v posilovně?
Prosím tě, mně se sekla ta prezentace. Já tam, dobře. Nevím, jestli jsem jediný, ale já tam mám toho frajera z té Tampa Bay. Dobře. A pak nic. Takže... Zase restartuji jenom tu prezentaci. Teďka by tu měl být vidět, měli by tu být vidět dva moje oblíbený sportovci. Ten z Chodova a ten z Lakers. A je to vidět teďka už, Jirko? Jo, já to tady mám, ale mám tam, máš tam nějaké špatné obrázky. No to se tě ptám, jestli už vidíš ten správný obrázek, protože už jsem to přepnul. Jo, vidím. Dobře. Jo. Takhle myslíš špatné obrázky. Ano, tak jsem to myslel, přesně jo. Tak. Předělám. Jirko, chtěl jsi tady před 100 lidma ukazovat tvoje stehno. Spíš lítko, Peťo. To bychom mohli. A zároveň tam vidíte ten poměrně velký úhel v tom kotníku, takže zase proč omezovat ten pohyb v tom kotníku, když ten kotník je na to prostě dělaný a zároveň pro tu pohybovou kvalitu, který si tyhle sportovci vlastně jako utvořili v té hlavě nebo vlastně ten záměr, tak proč to omezovat, protože bych jim vlastně sebral tuhle tu schopnost to provádět. Pak je tam teda to zaměření na ten vastus medialis, jak jsem říkal, tak vidíte, že oba mají dost slušně jako rozvinutý, což svědčí o nějaký, samozřejmě zase o nějaký třeba, dejme tomu silový průkaz. Být třeba dobrý rychlostní sportovec a třeba vydržet takhle i zdravý v tom výkonu. Takhle nějaká studie, že tady vidíte nějaký pro vás možná jenom nějaký grafíčka, čísla, ale co z toho vyplývá. Tak ještě jenom vím, že tam byl teďka vlastně dotaz, tak jenom k němu rychle odběhnu. Byl tam dotaz ohledně silového tréninku pro děti, tak jaký volit opáčka. Tak určitě u těch dětí nechceme je testovat na nějakou maximální sílu a tlačit je právě do nějakého takového standardní periodizace silového tréninku, kterou najdete třeba v knížkách, ale u těch dětí se snažíte držet nějakého rozumu a třeba provádět okolo mezi 10 třeba až 20 opakováních a samozřejmě pak vlastně u těch 10 mají třeba tu největší jejich zátěž, kterou zvládnou právě třeba pro těch 10 opakování. Není potřeba je zase přetěžovat a není to zase úplně ta věc, po který tak strašně šlapete, ale jde o to, aby oni ty pohyby prováděli v plnej rozsazích pohybu kvalitně a postupem času je v tom zesilovat. A jestli vlastně oni budou zvedat o pět kilo víc nebo míň, to zase není prostě úplně tím záměrem, ale jde o to tam zase takhle se o ně starat a rozvíjet je v tom. Takže jde o to hlavně zapojit ten rozum a nešlapat potom, jestli 10 nebo 12 opáček je lepší a jestli lepší je 10 nebo 15 kilo. Ale zase, jak jsem říkal, respektovat tu individualitu, takhle se tomu snažit nějak přistupovat a dávat jim jenom tu možnost prostě se zlepšovat a když mu to nejde, tak ho tam prostě držet díl s nějakým tím zatížením a šlapat spíš po té kvalitě pohybu, než obecně po té síle. Prostě takhle to neobrace to. Že primárně je vždycky ta kvalita toho pohybu a až potom já v tom pohybu můžu kvalitně rozvíjet, zatěžovat a pak to bude mít teprve nějaký jako přínos a užitek jak do výkonu, tak do zdraví. Já si určitě taky myslím, že vlastně v momentě, kdy i nějaký dítě začne dělat dřepy a má ty dřepy pěkný, tak jako v momentě, když už jako nemůže, tak hned poznáte, že se mu prostě ta technika jako většinou jako rozbije. A to vlastně se nebavíme jenom o dětech, prostě jakmile už tam ta síla není nebo ta energie, tak vlastně přicházíte většinou tu techniku a začnete si pomáhat něčím jiným, takže to je velmi důležitý. Tady v rychlosti, tady ta studie, tak tam jde jenom o to vlastně, jestli provádět jako poloviční dřepy nebo hluboký, to o tom jsme se nebavili, tak oba dva ty dřepy mají nějaké svoje místo v té přípravě, ale jak jsem teďka třeba říkal, tak hlavně u těch dětí a třeba na začátku těch příprav i u starších sportovců, tak na začátku vždycky provádět ty plný rozsahy pohybu, už protože to způsobuje nějakou větší hypertrofii, tak zároveň nedojde vlastně k žádnému zkrácení, a je to lepší pro nějakou jejich motorickou kontrolu, takže prostě ten plný rozsah pohybu vždycky musí ideálně zmáknout všichni. Pak si píše, že tam máme furt toho na tyho, na té prezentaci. Takže ten plný rozsah pohybu určitě upřednostnit před tím zkráceným pohybem, před tím zkráceným rozsahem, ale postupem času se zase chcete dostat k tomu pohybu, který je vlastně v plném rozsahu, je hluboký ten dřep a je zkrácený a je specifičnější pro ten výkon. Ale zase prostě začít od základu až potom se můžete propracovat k něčemu, co je víc zaměřený na ten výkon, ale vlastně ten hluboký dřep dá se říct zase hodně zjednodušeně, že bude přínosnější pro to zdraví toho sportovce. Takže pokud tady asi většina ještě jako mladších třeba hráčů
a nebo i trenérů třeba nějakých mladších kategorií, tak takhle asi nad tím přemýšlet. Pak samozřejmě by se dalo slovíčkařit a debatovat hodně o tom, takže asi takhle. A tady vlastně pak bude tady další studie a tam přesně se řeší ten výkon. A tak vlastně pro ten specifický výkon toho sprintu třeba, a nebo ne, ne třeba, ale určitě sprintu, což je tady sprint na 40 yardů a vertikálního výskoku, což je výskok z hůru, counter movement z protipohybu, tak je zase mnohem lepší právě ten dřep v tom zkráceném rozsahu pohybu. Ale říkám zase, nejdřív musíte začít tím plným a potom se můžete dopracovat k tomuhle a vyloženě ten trénink třeba zaměřovat na výkon. Primární je pro vás asi teda, jak jsem říkal, se říkal na začátku, je to zdraví. Dalším takovým podtématem by bylo, co bolí, to sílí. Určitě to znáte, asi to jste tady možná svěřenci, jestli tu jich pár je od těch trenérů a prostě takový ty klasický ještě dřív metody, že když jste na tréninku neumřeli, tak to nebyl dobrý trénink a vlastně vzniklo to tamhle, nebo někde prvně to říkal Arnold, no pain, no gain, takže a určitě si podíváme na to, že to úplně není smyslem tyto tréninku a mělo by to vždycky někam směřovat, mít nějaký řád, cíl, začátek a nějak se to rozvíje ten trénink. Takže ne každý trénink by měl být do zničení. Tady zase máte o tom, co si o tom myslí jak světoví odborníci a trenéři. Vlastně takový trénink, což tam bylo vidět, byl tam zase i Honza Natov, jak tam leží vyřízený na zemi, tak to bylo právě po testování, jak vidíte, tak tamhle i zase se zmiňuje jeden z těch trenérů, že takový trénink se může zobrazit, nebo trénink takový, taková věc se může zobrazit například při nějakém testování, když potřebujete zjistit opravdovou realitu o těch sportovcích, zároveň při nějakých výběrovkách, dejme tomu eliminaci prostě té elity od toho zbytku a tak dále, ale jinak vlastně by to nemělo být záměrem, abyste dvakrát, třikrát, čtyřikrát nebo ještě víckrát týdně prostě vaše sportovce zničili tak, že nemůžou 3-4 dny chodit, anebo že prostě bolí úplně všechno a vlastně to vždycky pak bude smrdět nějakým zraněním. Tam pak vidíte vlastně, co je to DOMS, tak vidíte, že to je vlastně opožděný nástup svalové bolestivosti a že když vás druhý den třeba po tréninku bolí tělo nebo 2 dny nebo 3 dny, tak to vůbec neznamená, že ten trénink byl kvalitní. To, o čem to pravděpodobně bude vypovídat, takže toho prostě na vás bylo moc a vy jste nebyli to kvalitně, vlastně, nebo ty vaši svěřenci to nebyli kvalitně schopni tu dávku pojmout a určitým vlastně množstvím jste je přetížili. A když to takhle budete dělat opakovaně, tak to zase fakt opravdu může vést k tomu nějakému přetrénování a přetrénování většinou vede k nějakému zranění, vyhoření, nebo vám přestanou dělat ten sport, protože vlastně nikoho asi jaký nebaví 5x se domů po tréninku plazit týdně. A takže takhle se nad tím zamýšlet. Já tady mám teďka možná takový jakoby i dotaz na tebe, možná nějakou uvědomící situace. Je to prostě ten kolektivní sport a teď vy máte v týmu 20 lidí a jako ty rozdíly prostě budou jako obrovský, že jo, v té kondici, v síle. Ale vy vlastně jako v tom tréninku to nemůžete jako rozlišit prostě, že ten teda těch střeleckých cvičení jde jako 5 a ty jdeš 10 a ty hraje jenom 5 minut a ty budeš hrát 20 minut, jo. Většinou se tohle asi moc a jak s tímhle jako zřejmě ten profi sport jako je tlačený do té individualizace co nejvíc, aby právě to všechno, ten efekt byl co nejlepší pro toho jedince a on se zlepšoval, což vlastně tohle, co my teď třeba trénujeme v kolektivní sport, tak to vlastně trošku popíráme, že jo. To vlastně, jak pracujeme i my a vlastně jako možná veškerý profi sport jako v Čechách, hokej, fotbal, který prostě taky trénují jako. Tak samozřejmě tohle úplně nejde do tohohle ten jako normální nebo kondiční, nebo normální člověk, řeknu ten kondiční trenér, nebo ty, který já znám, tak takhle do toho úplně sahat už nemůžou. To jsou věci, kde já vlastně nemůžu zase úplně omezovat toho trenéra a říct mu, že tenhle hráč nepůjde prostě to cvičení 10x, ale půjde ho pouze 8x. Zároveň i to bude pak nějaký progres k té jeho výkonnosti, že se to absolvuje. A zároveň tohle úplně nejsou takový ty standardní věci, které ty hráči úplně tak sejmou. A zároveň ty hráči už si to pak častokrát udělají vlastně jako je lehčí, protože to prostě vědějí, že už jako na to nemají třeba v tom levelu, takže naopak vlastně to cvičení třeba budou tomu trenérovi brzdit a když ten trenér bude rozumět, tak to třeba ukončí vlastně dřív, protože vidí, že už to stejně nemá smysl. Ale to vlastně, o čem se spíš bavím, tak je o tom komplexu, což jsou vlastně nějaký, dejme tomu, kondiční tréninky, právě ty tréninky posilovací a tak dále. Takže tomu prostě jde o to tomu hráči vždycky naložit jenom tu dávku, kterou on je jako schopný pojmout. Vím, že se to takhle strašně jednoduše říká a hrozně těžko se to vlastně jako určuje a určitě vám tady vlastně nedám jako obecný návod,
co, kdo, v jakém věku a kolik je schopný pojmout Honzík a Pepík, protože to prostě nejde, je to o nějaký dlouhletý praxi, znalosti toho týmu, znalosti těch hráčů a určitě to se všechno vychází i z nějakého testování nebo nějakého určitě testování, protože dneska už bez těch čísel prostě já už bych vlastně nic nemohl dělat jako nějak objektivně a mít nějak čistý svědomí, protože přesně bych všechno dělal jenom pocitově, nebo že tamhle psali a tamhle ten říkal. A vlastně bych mohl hrozně moc lidem ublížit. Buď bych třeba půlku týmu trénoval jako moc, že bych je přesně takhle odpálil, anebo bych prostě jim nedal vůbec tu potřebnou dávku, aby oni se mohli zlepšit a vlastně ty všichni by mi pořád mohli jako stagnovat. No, takže prostě časem by se to úplně projevilo, že to vlastně jako dělám úplně špatně. Nebo by to právě mohl být ten klasický čínský model, že bych měl tady 50 hráčů, no, ale prostě přežilo bych to jenom třeba tu letní přípravu jenom 25, protože 25 další by prostě to nedalo jako psychicky, nebo by se zranili, nebo prostě někde by byl problém, takže takhle spíš je to zamýšlený, než úplně pak sahat do těch specifických tréninků samozřejmě. No. A určitě jako pomůcka pro to taková, aby ten tým byl na co nejlepší úrovni a co prostě nejpodobnější, no. Že samozřejmě i ty nejhorší, aby prostě byly nějakým jakoby průměru vůči tomu svýmu sportu, no. Že prostě když pak jako ten rozdíl, což jsme si třeba i dneska potvrdili, nebo v nějakých i dalších testech, co jsme dělali před sezónou, že prostě když děláme peak test, tak máme hráči, kteří uběhnou 14 minut v něm a máme hráči, kteří uběhnou 6, 7, 8 minut. A pak tyhle ty dva hráči spolu tam mají fungovat na tom hřišti, jo. To prostě to uvidíte na první pohled, ten obrovský rozdíl, jo. Takže nezanedbávat. Přesně. Pak tu máte zase nějakou základní definici, co je přepětí a přetrénování, takže jde o to hlavně se vyvarovat tomu přetrénování, což je už nějaký dlouhodobý přetěžování nebo dlouhodobý to přepětí, který může vést opravdu k nějakému už problémům a má vlastně častokrát se někdo říká, že je přetrénovaný, tak já jsem ještě nezažil nikoho přetrénovaného, protože to opravdu bývá problém, takže většinou to bývá to přepětí a většinou se z toho sportovci nějakým způsobem nebo nějakým způsobem prostě standardně za pár dní dostanou, takže to přetrvání je opravdu už dlouhodobá věc a vlastně může trvat třeba rok, takže občas si tady kluci říkají, že jsou přetrénovaný, tak a to bych nedopustil a byl by to velký problém. Celou dobu, ale... jo, tak tohle je taky možný. Tak... Máme tam dotazy, 12, tak jestli... Dobře, dobře. Zdravím Romana, určitě to používám, neřekl bych, že to používám vložně u mladých, používám to i u těch vlastně, budeme tomu říkat, elitních florbalistů, takže u těch to určitě používám a u těch elitních, tak tam to zařazuju v nějakých už specifických úhlech a směřuju to třeba k nějakému sprintu, odrazu a tak dále a pak u těch mladých, tak samozřejmě taky já tam to spíš směřuju k nějaký prevenci zranění vlastně jako patelární tendinopatie anebo ty tendinopatie achilovky, takže k tomuhle to spíš směřuju. Ale je to opravdu zase jenom za mě nějaký doplněk a nenadhodnocuju to, ale taky tu metodu jako používám, mám ji rád a myslím si, že to místo v tom tréninku určitě má. Je potřeba vtíst tu otázku, protože... A ten dotaz byl, omlouvám se ještě ostatním, poměrně hodně specifické, jestli řešíme, cvičíme u mladých florbalistů izometrické výdrže v základních pohybových vzorech, například u výpadů nebo jenom více, nebo různých pozicích dřepu. Takže jenom popíšu ty izometrické výdrže, tak ty izometrické výdrže například, že byste si podřepli a zůstali třeba nějaký časový úsek v nějaké části toho podřepu. Tím dochází k nějaký zase specifičtější adaptaci v těch svalech a je to vlastně ta metoda, kdy se nemění dílka toho svalu, takže jako byste si podřepli, ten sval je pořád pod napětím a vy tam třeba držíte. Takže nějaký záměr může být zdravotní, nějaký záměr může být výkonový, že tu izometrii provádím s nějakým zatížením. Takže za mě určitě dobrá metoda, doporučuju a případně to můžeme ještě prokonzultovat pak společně nějak víc do hloubky. A pak je tu ještě dotaz, jak často cvičíte, když jsme doma, v jaké délce, po případě intenzitě.
cvičit jeden den břicho, druhý den nohy a třetí den asi bude paže, nebo od něčeho každý den. Určitě zase teďka, nevím, to se ptá Karel Schamberger, jestli jsem to řekl správně, tak se omlouvám. A tak myslím si, že určitě není potřeba cvičit každý den, když by to mělo být obecně nějaká jako kondiční příprava na nějaký sport nebo obecně pro koho, právě přesně ptá, nebo pro život, tak ale určitě si myslím pořád, že není potřeba cvičit úplně každý den a spíš bych ty tréninky zaměřoval vždycky jako na celé tělo s nějakým jako primárním účelem, takže třeba nějaký den by bylo víc primárně na ty nohy, nějaký třeba na ten vršek, ale úplně není potřeba to dělit jenom na ruce a třeba cvičit 30 minut ruce nebo něco takového. To určitě tady s nikým ze sportovců neděláme a je to prostě jenom doplněk. Takže zase stavět to od těch základů a zase prostě jedna z těch nejdůležitějších věcí budou ty nohy, asi i pro normálního člověka, ten střed a pak vlastně v úzovkách ty bicáky. A to je prostě až jako to poslední, samozřejmě nějaký místo to tam má, ale je to opravdu zase jenom doplňková věc. Takže bych třeba cvičil celé tělo 3x týdně, pokud na to má člověk sílu a energii a snažil se třeba do toho zapojit i nějakou kondiční jako složku, což může být pro někoho z začátku jenom chůze prostě v přírodě, procházky, pro někoho to může být nějaký pomalej souvislý běh a tak dále. Takže zase se nedá určit, no, když nevím přesně pro koho to je, za jakým účelem, kolik mu je, jakou má sportovní historii, zranění a tak dále, tak abych tady vlastně jakoby řekl trénink, tak bych vlastně mohl z velké části lhát nebo třeba tomu člověku ublížit, protože by mě poslech a já o něm vlastně nic nevím, takže to je jako kdyby doktor po telefonu někomu radil, co si má vzít, když ho bolí tam někde břicho, to prostě nejde ale, to. Ale my bychom určitě chtěli, aby jako naši sportovci, když teďka jsou někde v nějakých tady omezených režimech, aby se hejbali co nejvíc. A možná jako na to, jakým tuhle způsobem bude záležet méně než na tom objemu v tuhle dobu, kdy jsme všichni zavřený doma, nebo my teďka ne, ale většina populace, takže čím víc tady v tom asi tím líp. Takže já prezentace doufám, že uvidíte teďka správně zase jenom ten slide. A zase tady vidíte, že prostě dobrý nějaký trénink nebo tréninkový plán nebo nějaký tréninkový proces, můžete tomu říkat, jak chcete, tak má prostě nějaký začátek, dejme tomu, konec vlastně nikdy nemá, ale prostě zase od základu po ty složitější věci s nějakým záměrem mít trpělivost a nesnažit se vlastně jako ty věci, ten progres a ten posun v těch činnostech získat hned. Prostě chce to trpělivost a jak tam mám fotku, tak trénujte hlavně jako s rozumem a dá se trénovat prostě tvrdě, ale zároveň chytře a není to o tom, jak vy sami sebe třeba, nebo vaše sportovce, nebo to prostě co nejvíc jako sundat, zničit a myslet si, že to pro ně je k něčemu dobrý, protože není a vždycky si ten to může víc prostě ke zranění, což je asi největší strašák. Já tady jenom ještě určitě bychom asi chtěli do nějaký 4 hodiny to ukončit, jo? Takže aby jsme prostě tady u vás všechny nepřišli o pozornost, takže jestli nějaký dotazy, tak to pište a my to tady zkusíme tu prezentaci nějak zrychlit. A samozřejmě všem do toho mailu, co máme teďka asi od vás, tu prezentaci jsme schopni poslat. Určitě. Tak, jo. Pak nějaká věc, co se standardně řeší, tak je určitě statický stretching, tak jestli ho provádět před výkonem nebo po výkonu, tak zase si podíváme jenom v rychlosti nějakých pár nějakých důkazů, můj názor, moje zkušenosti a zase co na to říká věda, takže prostě statický stretching znáte, nějaký chycení pozice, nějaký natažení svalu, jakýhokoliv si představíte třeba, nebo z těch obrázků asi, jestli vidíte, a setrvání v té pozici. Vidíte, že tam i jako hodně elitní sportovci to provádějí, samozřejmě já úplně nevím, jak dlouhou dobu z těch fotek, jak dlouhou dobu oni v těch pozicích setrvávají, takže to neberte tak, že on říká třeba, že to dělat nemáte, ale Sidney Crosby to dělá, tak já to asi budu dělat taky. Takže zase nemáme úplně jasně daný a ty časové údaje, které jsou tam poměrně podstatné, jestli to provádět nebo neprovádět. Tak tady máte poměrně dost důkazů o tom, že ten statický stretching úplně přínosný není. Hned ten první třeba, že omezuje výkon ve vertikálních skocích, samozřejmě v těch horizontálních krátkých sprintech, maximální svalové kontrakci a ty svalové síle. Takže zjednodušeně řečeno to znamená, že
když vy se budete před nějak zahřejete, budete pak provádět statický stretching před tréninkem, před výkonem, tak prostě budete slabší, budete pomalejší, a takže vlastně úplně nevidím jediný důvod, proč byste to měli dělat. Někdo by mohl asi namítnout, že to třeba možná má mít nějakou prevenci před zraním a tak dále, tak zase takový podklady prostě studie na tohle vůbec jako nejsou, a je to prostě jenom takový jako bro science, prostě někdo to říká, nebo ho to baví dělat, tak to dělá a myslí si, že to něco dělá. Takže tady máte poměrně dost důkazů, tohle asi ze 6 studií, nějak, kde vidíte, co všechno vlastně, proti čemu všemu může ten statický stretching být. Já myslím, že jestli tady máme ještě, se nám vydržel, si nešel spát, Patrik Suchánek, tak myslím si, že jsme tohle zrovna řešili, když nám, k nám přišel, tak Patrik byl ještě ten, co tenhle ten zvyk vlastně měl. Vím, že před tréninkem tam samozřejmě nějaké věci byly, a vím, že tam i nějaké věci byly po tréninku, tak... Čau, zdravím. Slyšíme tě, zdravíme. Ještě tak, jednou, prosím. No. Tak Patriku, nám povědět, jak jsi to měl v životě se stretchingem a jak na to koukáš teď. No, tak momentálně většinou teďka se po tréninku nebo po zápasech vlastně nějak nestrečujem. Většinou používáme ten válec. A spíš je to takový ten klidový režim. A oproti tomu, oproti té minulosti, kdy většinou byl kladen důraz, no, musíte se prostě protáhnout a udělat ten stretching a tady to, tak právě jak jsem se vrátil z toho Švédska, tak tady to byla pro mě trošku změna, no, kdy se tady hodně používá ten válec. A zjistil jsem to hnedka na našem prvním turnaji ve Švédsku v Umeji, kdy jsme tam byl hodně zápasů, hodně jak kdyby v té fyzických těch kontaktů a tady toho všeho, a ten válec mi pomohl a další den jsem se cítil dobře. A ještě, no, tohle mě teďka zajímalo, jestli právě ten stretching, který teďka ti vlastně z toho života celkem vypadá, jestli cítíš, že to jako ti to chybí, a nebo vlastně i ten válec, i nějaký tyhle ty klidový režimy, jestli to jako nahradili, no. Tak na to jsem se chtěl zeptat. Jo, tak ten stretching mi až tak nechybí, jak kdyby vyloženě, když potřebuju něco si protáhnout, tak si to protáhnu, ale ten válec podle mě je lepší varianta. Já tady zrovna teďka navážu na Paťase, protože i teďka, jak jsme byli v tom Švédsku, tak jsem to viděl na vlastní oči, pak kluci mi to i potvrzovali, že tam třeba k tomu fyzio, nějakému tréninku přistupují trošku jinak, že vlastně hodně jako protahují, že třeba až nějaký minutový výdrže v těch stretchingcích, takže tam prostě tak nějak tomu věří a prostě tam to teda jako furt preferujou, no, ale to bude asi jako každá země tomu přistupovat trošku jinak, ale v tom Švédsku to je asi momentálně takhle, stejně jak povídáš ty, že na to byl zvyklý, no. No, asi máš pravdu, no, tady v tom. Tam to dělají prostě jinak a tady zase máme svoji vizi nebo svoji cestu, jak to dělat, a pokud to každému vyhovuje, tak jako, je to... Já ještě tady přidám tady nějakou svou zkušenost, že taky jsem jako byl zvyklý prostě nebo naučený, že hodně jako stretchovat tohle, většinou jsem se nějak po to i snažil, ale vlastně jako v momentě, kdy jsem to přestal dělat a víc využíval nějaký jiný techniky, tak jsem vlastně necítil vůbec žádnou změnu, spíš naopak, že ten roller vám prostě dopřeje zase jako úplně jiný benefity a do toho svalu se dostane úplně jako jiným způsobem. Ale myslím si, že když už někdy stretchovat, tak rozhodně ne jako před nebo po aktivitě, ale někde v nějakém volním dnu nebo někdy večer prostě v klidu a mít u toho trošku i nějakou jako v myšlenkově prostě pohodu, jo? Prostě ne v nějakém stresu, no. Takže tohle bych já asi doporučil za sebe, no. Když už stretching, tak v nějakým boldingu nebo po aktivitě víc hodin, jako s odstupem. Já děkuju Paťasovi, já si to pamatuju, že právě přišel a vlastně mě to i trošku pak překvapilo, ale prostě si po tom tréninku tam někde sednul a vlastně to tam jako rozjel tu pro svoji protahovací session, tak samozřejmě nejsem ten typ, že přistupu k němu jako už zkušenému hráči, co něco zažil, takže jsem mu řekl nějaký můj názor na to, že mu doporučuji to například omezit, takže samozřejmě jsme to omezovali postupně, protože byl to nějaký jeho zvyk, a tak samozřejmě zase není úplně dobrý prostě někomu takhle autoritativně nakazovat, teď s tím skonči, a
když tomu prostě 15 let, třeba 20 let věřil. A postupně jsme to dávali pryč a vlastně si pamatuju, jak jednou Patrik přišel za mnou a říká, hele, ono to je bez toho fakt lepší. Jako prostě, že zregeneruje líp, že druhý den ho opravdu nic nebolí, když se jenom vyvalcuje a nedělá tam i po tom výkonu ten statický stretching. A no, prostě vlastně... jsi mi to zakázal, no. díky jo, za... Taky si pamatuju, jak tě tady držel pod tím krkem 2 metry nad zemí prostě a říkal, že už to nikdy nebudeš dělat. A teďka tohle podává tady lidem. Říkal jsem Radko pod krkem, to máš pravdu, no. Tady jenom zase nějaký důkaz, jak jsem říkal vlastně, co snižuje, jestli to snižuje to zranění, tak vidíte, že zase podle té studie do lesí případně můžete dohledat, tak ten stretching má úplně tu nejmín těch procent z toho, co zmírňuje to zranění a nejvíc má ten silový trénink, takže to je nějak tak o tom, o čem se tady hlavně bavíme, pak tam máte nějaký trénink pro priocepce a pak vlastně nějaký jako multidisciplinární jako zaměření na tu redukci toho zranění. Pak vidíte, že ten stretching je hodně nízko a ten silový trénink je hodně vysoko. Takže to je asi jeden z důvodů, proč já jdu tímhle směrem a jak jsem říkal, tak to není, že bych si to vymyslel, nebo mě to nebavilo, nebo třeba bych to neuměl. A to vlastně už jako ani neumím, protože jsem to asi dlouho jsem to nedělal a prostě potřeba a předtím, to úplně není. Taky ne. Pak mě Petě trošku předběh s tím, jak říkal, že by to dělal v jiný den a tak dále, tak samozřejmě tamhle, jak jsem napsal, že jestli to k něčemu dobrý a kdy, tak úplně bych za to zase nezavrhnul, kombinoval bych to s těma všema metodama, ale prostě bych to rozhodně nedával před tu aktivitu a po té aktivitě. Pokud to někdo potřebuje a zároveň to jako jeho tělo potřebuje tím, že fakt opravdu je někde zkrácený, tak vidíte, že tamhle zase můj postup na to je nějaký excentrický kontrakce, to znamená brzdivý, že například jít 20 vteřin do hlubokého dřepu, do rozsahu, kam vás to pustí s lehkým zatížením, což prostě bude třeba 10% z toho, co jste schopni zvládnout, pomaličku v nějaký dobu tam se trvat právě ta izometrická kontrakce, tak to se jeví prostě jako mnohem lepší na nějakou tu pružnost a jako mobilitu a zároveň i tu flexibilitu právě. Takže takovým stylem bych na to šel já, ale samozřejmě úplně bych jako na to nezanevřel, prostě někdo to může vyžadovat, někomu to ten přínos může jako přinést, ale právě opatrně a jde o to prostě zase kdy a trošku, když vás to zajímá, zase se nad tím pozastavit, případně si dohledat nějaký další zdroje, anebo se doptat třeba nějakého dalšího trenéra, koho respektujete a tak dále. Teďka vidím, jak se na tom časově, abych se spíš podíval na ty dotazy. Podíváme, jestli tam máme nějaký dotaz. A jestli případně můžeme ponechat nějakou další část. A mám tu dotaz, určitě mě už slyšíte, takže jestli používáme roller i před tréninkem nebo jen po. Trénink používáme ideálně jak před tréninkem, tak po tréninku, pokud to nějak časové možnosti dovolej. A samozřejmě zase si i ty hráči, ty sportovci najdou nějaký pak už režim, který jim víc vyhovuje, nebo třeba jsou možná v nějakým časovým presu, což samozřejmě není ideální. Takže určitě ale nevidím žádný problém v rolování před tréninkem. A po je taky určitě prospěšný, protože společně s tím dýcháním dokáže uvíct to tělo do takzvaného jako parasympatického stavu, což je stav sklidnění srdeční frekvence a vlastně tím pádem pak vzniká i rychlejší nástup té regenerace. Takže před i po klidně. Já jenom to tady doplním, že lidi třeba, co na to nejsou jako zvyklí, tak kolikrát i to rolování je poměrně náročný, jo? Protože ta technika musí to být v nějakých sporech a kolikrát je potřeba si k tomu trošku jako dospět, aby ten benefit prostě byl cítit. Jo? Protože není to úplně zadarmo, je potřeba si na to přijít, ale 100% jsem si jistý, že člověk, který přijde do haly a měl by jít do nějaké rozcvičky a srovná to s tím, že si dá prostě na 5 minut ten roller a jde do té rozcvičky, tak ten pocit bude prostě úplně jiný. To jsem si jistý a i tím, že ty hráči si časem na to jako zvykli, tak mi to dává jako za pravdu, si myslím. No. Samozřejmě někdo je v tom línější a někdo prostě mu to za to nestojí a toho tak v tom sportu je. Tak ještě jenom koukám po dotazech, tak jak rozložit porci tréninku, takže asi nějaký dávkování možná v týdnu, že prostě na florbalce nějaká kondice a silový trénink. Zase těžký určit, jde o to, pro jakou kategorii, kolik je vlastně celkově těch tréninkových jednotek a třeba i v tom časem, prostě v tom, kde je tlačí bota. Takže a jestli když, nějaký vrchol třeba v tom týdnu, tak je, no, jestli tam je nějaký zápas. Kam to směřuje a tak dále, takže jenom můžu uvíct příklad toho, jak to třeba tady máme v případě, že bychom měli v neděli zápas,
tak budeme mít v pondělí, dejme tomu nějaký třeba spíš střelecký trénink, v úterý bude posilovna, středa bude mé hala, čtvrtek bude taky hala a pátek bude zase silový trénink. S tím, že teďka tam vlastně možná, a v neděli ten zápas, s tím, že tam možná někomu chybí vlastně ta kondiční složka, ale ona sama o sobě, ta kondiční složka se tam těma čtyřma halama podrží, ale jenom za předpokladu, že ta kondiční složka už byla nějak dostatečně vytrénovaná v tom období předtím, takže v letní přípravě by to samozřejmě zase vypadalo trošičku jinak. Ale když bych viděl, že ta kondiční část je nějakou brzdou vlastně pro ten tým, tak samozřejmě bych případně omezil ten silový trénink. Mohlo by to být 50-50, když samozřejmě není to úplně nejlepší, ale u většiny kategorií se to pořád tak dá dělat, anebo by nějaká kondiční vložka určitě jedna byla před těma tréninkama. A zase už by se dalo bavit o to, jestli bych potřeboval rozvíjet nějakou rychlost nebo vytrvalost, takže zase by se to muselo řešit víc do hloubky se znalostí toho týmu, toho prostředí a tak dále, takže zase jenom případně, když by to pak bylo potřeba řešit nebo stálo by to za tu radu ode mě, tak klidně mi napsat e-mail nebo nějak mě kontaktovat a není problém to třeba nějak probrat a můžu se snažit poradit, jak pomoct. Já tady ještě můj pohled na tuhle tu otázku, že vlastně to je úplně to první, co jsem tady říkal, že my když, nebo kdokoliv bude přemýšlet o tom, že chce tu hokejku, aby ty hráči měli v ruce každý den a prostě ten silový trénink třeba pro něj tak důležitý, tak většinou si myslím, že se stane to, že brzy ty hráči budete mít zraněný. A vlastně, co je důležitý pro toho trenéra, aby prostě mohl pracovat celoročně bez nějakých výpadků. A myslím si, že ten silový trénink je prostě jako ta kompenzace a ta nějaká složka, která zaručí, že prostě těch zranění bude méně, to dokázaný vědecky. A myslím, že i za ty léta, co tady prostě tohleto nějakým způsobem provozujeme, tak ty data nám to dává jako stejný. Takže možná jako zamyslet se nad tím, že pro některý hráče třikrát, čtyřikrát denně hokejka může se to zdá málo, ale prostě když tam chcete dostat dva kvalitní silový tréninky, tak už toho víc neuděláte. A když mi to zaručí ty dva silový tréninky, že ten tým budou mít celý rok zdravý, tak věřím tomu, že to vlastně bude větší benefit, než to, že budou teda se cítit suprově na hokejce dva měsíce a pak měsíc budou řešit nějakých zranění. No. Takže takhle nějak si myslím, že s Radkem přemýšlíme. A možná tím naše hráče trošku slušně říct. To nejde slušně říct. Ale prostě ta dlouhodobost je hrozně důležitá a to zdraví hráčů prostě, jestli potom jsou čtyři furt zraněný, tak vlastně nemáte nic schopný ani v těch pětkách nic trénovat. Jo? A což jako asi každý trenér floboru ví, že prostě je to poměrně složitý. K tomu asi nemám už co dodat. Já poprosím, jestli tam máte případně ještě nějaký dotazy, jestli jsme vám vnukli nějakou myšlenku, nebo se vám něco nezdá, nebo tak, takže případně určitě se doptejte, se vám ještě budeme snažit odpovědět. Asi bych úplně už nezabíhal do toho dalšího tématu, protože bychom tady už byli poměrně dlouho a ještě by to chvíli trvalo. Určitě. A i udržet tu pozornost všech určitě není. Jestli rolujete rozdílem manuálními technikami, úplně nejsem, musím říct, že zas tak do hloubky, dá se říct, že bych to nestudoval, ale nepřikládám tomu nějakou důležitost už té vlastní praxe. Prostě já třeba vím, že já bez toho prostě nemůžu dělat vůbec nic, ať už by to byl silový trénink, ať už to je běhání, tak prostě to potřebuju, už vlastně ideálně mám válec. Když jedu návštěvu k rodičům, tak u rodičů a jeden mám u sebe doma v Praze a pak prostě tady bych měl další bolce nebo posilovně, protože nechci přijít do toho okamžiku, kde ho tam mít nebudu. A že bych řešil, jestli se válcuju pomalinko pomalejš nebo malinko rychleji, tak to úplně neřeším, spíš prostě se řídím pak už jenom tím pocitem, jestli se cítím uvolněněji, jestli už se cítím ready na ten trénink. Zároveň na tom válci netrávím 10-20 minut, prostě je to otázka fakt mezi, dejme tomu, 5-8 minutama prostě. A taky ne vždycky je potřeba válcovat úplně jako celé tělo, prostě pak už si každý má trošku tendenci třeba být stuhlejší v nějakých oblastech a zase není to samozřejmě jako za mě všemocný a nevyřeší to ty problémy. Ale pomůže to i třeba k nějakému přehození toho myšlení, té hlavy vlastně, že si někdo přijde z práce, hnu si na ten válec, trošku se vyklidním a teďka vím, že za chvíli mi prostě začíná ten trénink,
nebo ty kluci by takhle na tím mohli uvažovat a tak trošku prostě vyfiltruju ten okolní svět a teďka vím, že budu potřebovat třeba hodinku a půl se soustředit zase na trošku jinou věc. Takže úplně bych, já neřeším prostě za mě, nemyslím, že to je tak podstatný řešit úplně tempo a třeba jestli prostě tam přejedu 10krát nebo 15krát, určitě to nepočítám. Můžeš mít tu zkušenost určitě jinou a zase klidně pak budu rád, když se s tím se mnou podělíš o tvoji zkušenost prostě. No. Já si myslím, že každý vlastně tohle téma jako se dá dělat vlastně hodně do hloubky a dá se to hodně jako řešit. Samozřejmě pro nás jako roller je super pomocník, ale samozřejmě náš fokus je na jiné věci, takže já věřím, že by se s tím rollerem tady dali dělat lepší věci a víc jít po tom detailu, ale prostě ten čas je nějakým způsobem omezený. Jak jsem říkal, je to zase superová pomůcka a pak vlastně by to mohlo sklouznout mezi ty funkční pomůcky za mě prostě, že by se tím dalo řešit pomalu jako podle někoho všechno a tak dále, a což určitě tak není. Takže určitě je to dobrá pomůcka a zase má svoje místo, svůj čas v tom tréninku a nebo v tom procesu vlastně obecně sportovním a zase jako nepřehánět to s tím užíváním. Tak jo, já to nebudu nějak protahovat. Já bych určitě všem chtěl poděkovat za tu pozornost, kterou jste nám dali. Chtěl bych poděkovat Radkovi, protože tohle je určitě jako jeho projekt a tohle je jeho odvětví, v tom je silné. Klidně všichni hráči, který prostě máte tu chuť, tak toho Radka oslovte, jestli ho tady potkáváte, jenom se ho stydíte, napište mu e-mail, protože každá taková rada někde ve 13 letech může prostě v těch 20 udělat jako velký rozdíl. Vidíme to tady a vlastně s čím nejvíc asi jako se pereme to, že jako ty informace my vlastně musíme víc tlačit, než by si po nás ty lidi chtěli, takže prostě nebát se, protože vám to fakt tu kariéru může změnit, když se to začnete řešit dostatečně včas. Takže děkuju Radkovi za to, jak nás tady určitě obohatil. Další téma, který jsme si chtěli vybrat, který vlastně s tímhletím hrozně souvisí, bez kterého podle mě sportovat vůbec nelze, bude nějaká strava, výživa. A vlastně, když jsme se tady zabavili o tom stretchingu, tak mě to napadalo, že možná, když byste se po dobrým tréninku kvalitně najedli, tak ta únava prostě bude ještě jako úplně diametrálně jiná, protože možná to rozhoduje o víc věcech. Takže tomu bychom se chtěli zaměřit příště. Nebude to zase úplně do nějakých detailů, ale chtěli bychom říct určitě ten základ, protože vnímáme, že prostě mladší hráči kolikrát ani nevědí, co je jako bílkovina a kde se vlastně dá jako sníst. Jo. Takže tohle pro nás je klíčový, protože na tom tréninku jsme skoro už na maximum, musíme řešit tyhle ty věci, a takže příště bychom si to připravili na tohle téma. Omlouváme se na ty komplikace, myslím si, že příště použijeme jinou platformu pro tenhle ten webinář, protože to byla hrozná škoda vzít vám tady těch prvních 15 minut a přivedu nás to celkem do stresu. Takže díky a těšíme se příště a klidně pište, co vás zajímá, na kohokoliv, na mě, i klidně na kluky tady z klubu. Určitě se schopný v této době přes nějaký Facebook si je dohledat. Já se teda s váma taky loučím. Děkuji všem za tu trpělivost a že jste to s náma zvládli. A doufám, že jste se něco zajímavého třeba dozvěděli, nebo že vám to prostě k něčemu bylo, že to nebudete považovat za ztracený čas. A budu případně rád, když se na mě třeba někdo obrátí, jak to budu brát za to, že to vlastně bylo ku prospěchu věci a určitě odpovím, tak no, mějte trpělivost a zase se teda uvidíme příště u té stravy, což není tak možná moje parketa, ale pořád si myslím zase, že hlavně těm mladším hráčům případně můžu pomoct nějakým těm trenérům, třeba florbalovým, jak třeba oni by zase mohli trošičku poradit svým svěřencům, takže budu se těšit a za nás všechno. Mějte se.